Sama Ještěpravící, Sotarová, Sotníčka, Poříková, Šikolová. A jinak tohle. Já jsem právě říkala, že tohle jsou ty originálky, jsou taky pogumovaný, ale jsou jednobarevní. Já nechci jednobarevné, já bych chtěla s těma kapičkama. Jo, a mě se s těma kapičkama už nelíbilo, já jsem chtěla, tohle je do auta, já mám půlku v autě. No. Tohle tam, tak prdělám.